Tak vážení, já vás vítám na ploše svého notebooku a rád bych vám ukázal v tomhle screencastu, který je premiérový, nějaké jednoduché funkce svého emulátoru historického mikropočítače 8-bitového BMI80. Tak se přepneme. Sem stroj se spustíme. Emulátor nám korektně naběhl a předvedeme si nejprve to úplně nejzákladnější, to znamená, jak se ovládá z klávesnice. Připojíme si, to bude asi vhodné, nějaké periferie, tak 8-kanálový analogový digitální převodník a digitálně analogový převodník, který je připojen na ručičkový voltmetr. Tady obě dvě to zařízení máme a budeme si s nimi hrát. Tak, podíváme se, jak jsou tato zařízení připojená hardwareově. To máme tady, takže AD převodník je připojen k portu 5.0, DA převodník je připojen k portu 4.0. A abychom s ním mohli pracovat, tak si budeme muset napsat jednoduchý program. Bude to jenom pár bajtů, tak budeme psát přímo ve strojovém kódu. Takže uložíme si ho například od pozice 1.0.0.0. Pokud by vám připadalo, že jsem neobratný při práci s myší, tak je to dáno tím, že tady žádnou myš nemám a pracuji přímo na touchpadu, což mě moc nevyhovuje. Takže říkali jsme, že data budeme dostávat na portu 5.0, takže DB 5.0 budeme posílat na port 4.0. No a to celé se bude opakovat ve konečné smyčce, takže C3.0.0.1.0. Výborně, máme to naprogramováno a můžeme si program spustit. Já ho pro začátek spustím bez debugru. Už nám běží a podíváme se, jestli nám funguje. Tak, mělo by být tady na tom prvním táhle údaj a vidíme, že ručička se nám krásně pohybuje, dokonce je tam nasimulováno určitý přeběh a klumení. No, je to krása. Tak, další věc, kterou si ještě ukážeme, je práce s debugrem. Tak já si vyvolám okno debugru. Vidíme, že je to debugger klasický, hardwareový, takový, jaký sice asi nikdy nic podobného neexistoval pro počítač PMI80, ale je to všechno z technologií, která v té době k dispozici byla, to znamená ze 16 segmentových zobrazovacích prvků. Tak tady máme ty instrukce, které jsme si psali a můžeme si krokovat. Tak, 50, 40, jump 1, 0, 0, 0. Zkusíme si přesunout to táhlo, přesuneme se zhruba do poloviny. Podíváme se, co se změní. Tak, 50 a vidíme, že se nám načetla hodnota 8.0, takže jsme se přesně strefili do poloviny rozsahu té stupnice. A nyní bude od 40 a díváme se na ručičku a ručička okamžitě zareagovala. Takže nám to celé krásně funguje. Ten debugger, jak vidíme, má i breakpointy, ale u tohoto jednoduchého programu je nevyužijeme. Takže můžeme si to celé pustit a teď zase reaguje ručička na táhlo plynule. Tak nám to parádně chodí. A druhou věc, kterou bychom si v tomto krátkém screencastu chtěli ukázat, je práce s paměťovými funkcemi. To máme tady a můžeme si pracovat s pamětí přímo. Tak si načteme nějaký program ve formátu Intel Hex. Na
přečteme si třeba program Alive, to je Convis Game of Life, to je taková hříčka. Určitě ji znáte, pokud jste dotčeni programováním. Tak máme ho načten, domnívám se, že je od pozice, musím si zastavit předchozí program, domnívám se, že je od pozice 2.0.0.0. Tak, 2.0.0.0. Ano, je tam. A budeme k němu potřebovat jiný hardware, protože na tom displeji bychom toho asi moc neviděli. Tak si tam připojíme matici 32x32 červených svítivých diod. Zase je to technologie, která se klidně v té době už mohla zrodit, byť by to asi bylo docela náročné vyrobit, protože každá ta dioda má vlastní léč, má vlastní paměť. A spustíme si program, který je od adresy 2.0.0.0. Teď se nám tam generuje nějaký počáteční obrazec a už nám to tady běží. Funguje to skvěle. A můžeme si zase pro zajímavost do toho pustit debugger. A chviličku se dívat, co se tam vlastně děje. Který domnívám se sčítá počet sousedních uzlů. Tak, kolikou se necháme měřit, podíváme se, kde jsme se zastavili teď, CPI 0,2, takže tam se vyhodnocuje počet uzlů. No a úplně na závěr tady té věci si ukážeme debugger. Tak, například tady máme podmíněný skok na adresu 2.0 db, a tady se vracíme na adresu 2.0 d0, takže o 3 výš to bude 2.0 e a b, 9 ab, takže 2.0 e b, takže si uděláme breakpoint na adrese 2.0.eb. Pokud by se to ovládalo myší, bylo by to jednodušší, protože bychom se nemuseli strkovat tady do těch tlačítek, ale pracovali bychom s kolečkem myši. Bohužel na to čperu je to trochu složitější. Ale snad se to podaří, tak 2.0.eb. Výborně. Pustíme a jsme na adrese 2.0.eb. Tak, celé nám to funguje, můžeme si debugger vypnout. Tak, to by stačilo. A úplně na závěr bychom si ještě zkusili pro zajímavost pracovat s magnetofonem. Tady si nám to nějak... Tak, to v pořádku. Tak. A zkusíme si třeba pro zajímavost uložit ten náš miniaturní program od adresy 1.0.0.0. Se tady do tohohle primitivní zařízení vždycky jenom jeden blok, tuším 256 bajtů, že to je. Tak nějaké číslo bloku. Spustíme si nahrávání, už nám běží, no ale tady to se mi nelíbí, to nám tady
tady asi udělal ten screencast, je to samozřejmě chyba zařízení. Zkusíme zpátky se vrátit a udělat to ještě jednou. Tak a nahráváme. Tady se obávám, že budu muset ještě trochu ladit. Na tom druhém počítači se to závora neprojevuje. Na mém běžném desktopu tady nemám, pokud nám to skočilo do nějakého stavu, který není úplně optimální. Takže tady vidíme, teď se nahrává nulí a jsme hotovi. Nastavíme. A přesvědčíme se, jestli se to povedlo. Tak to uděláme tak, že si přemažeme oblast, která nás zajímá, takže třeba 1.0.0.0 až 1.0.ff. Připíšeme si to třeba hodnotu EE. Máme tam, přesvědčíme se, zda je přítomen hliník, ano EE. No a nyní si tedy načteme od adresy 1.0.0.0 námi vytvořený záznam. Přetočíme magnetofon. A schválně, jestli se to povede. Tak, tady už máme záznam, už se nám nahrává a měl by být v paměti. Chyba, měl jsem ještě tady jednou stisknout ovládací prvek, tak to se omlouvám. Na druhý pokus se to snad podaří. A podařilo. Zastavím magnetofon. Podíváme se, jestli tam jsou data. A jsou tam data, jako tam byla. Výborně. No a to je vše, takže já vám děkuji za pozornost, bylo to provázeno toho generálskými efekty, no ale je to první screencast, tak prosím, buďte tolerantní.